Takže čus lidi, chtěla bych vás přivítat u dalšího videa a zase si odklikáme touhu u privátního serveru. Takže se do toho pustíme. Chápu, teďka to možná nebude tak vidět, protože točím ve dne. Bude 1:45. Za pár minutek vám to hnedka ukážu, až se tu odklikneme ještě jeden úkol. Tak. Za dvě. Vidíte? Takže se do toho můžeme zase vrhnout. Tak doufám, že se to nevypne, protože včera se nám to vyplo. Bo málo paměti. Jo, vlastně v tamtom videu, když se na něho kouknete, tak jsem vám tam říkala něco o dovolené, takže se můžete kouknout, kdo jste to neviděl. To najdete v těch předešlých videích tam někde. Si myslím, že se to jmenovalo Shakes and Fidget, jako by zkráceně SF plus info o dovolené, nějak tak. To video, tak kdo jste ho neviděl, tak se tam můžete kouknout. A večer natočím úplně něco jiného, možná to bude z těch normálních postav, ale to ještě nevím. A možná by to byla i nějaká hra, to ještě uvidím, jak to dopadne, nebo nějaký vlog, nebo něco zvenku. Ale do toho mám ještě dlouhou dobu, nejsou ani 2 hodiny. Odpoledne, takže do toho je dlouhá doba, než se rozhodnu, co bude. Uvidím, jak stihnu dotočit tenhle privátní server teď. Když ho stihnu celý, tak večer už by nebylo pokračování. Bych právě vymyslel místo toho něco jiného. A to vypadá, že to stihnu dotočit, takže pokračování asi nebude, bude něco jiného. A můžete, když tak napsat do komentářů, co byste chtěli do budoucna natáčet a budu se snažit vám to splnit. A jsem zvědavá na vaše komentáře, co napíšete, co byste chtěli rádi, abych natočila. Tak. Vlastně už se nám to blíží, dneska je 2. A za 6 dní odjíždím. Vlastně na dovolenou s Blue Hair a s mamčou a s bráškou. Takže ještě 6 dní pro vás budu něco natáčet. A pak uvidíme, jak to bude z té dovolené, jestli budou vycházet nějaký videa nebo ne. To fakt netuším, jak to bude. Ale snad vyjde nějaké. Nechci přeskakovat, ale snad nějaké víte. Víte co, když takhle nám tu padne, tak ho koupíme, ten Epic. Aspoň to vidíte. A neprotáčíme houbu, to tam padlo samo. 161, tak to můžeme taky koupit, když to tam padlo samo. Jinak fakt protáčet nebudeme, nemá to cenu. Až budeme prostě nějaký level po 150, tak pak se pustíme do protáčení, dřív ne. Obratnost nepotřebujeme a vypadá to, že to je všechno. Si můžeme ještě protočit rychle. A uvidíme, co nám padne. Zkušenosti, tak. Jo, podzemí tu vlastně nemáme, můžeme zkusit portál jen tak, ve kterým ubereme 0-0. Part. Tak, a pro dnešek si myslím, že by to mohlo být všechno, akorát si zadám hlídku. A takže se s váma teďka loučím a můžete se těšit na nějaký večerní video. Ale to nevím, co bude, tak se nechte překvapit, takže čus lidi.